začátek byl takový rozpačitý. Z naší strany ta obrana nic moc, ale druhá čtvrtina ta byla už vynikající a dovolili jsme soupeřům jenom 4 body, takže si myslím, že bude to vyrovnaný asi až do konce, ale doufáme, že vyhrajeme. Přesný výsledek 69-62. 65-62 pro nás. Takový 35 až 37 možná.